když někdo vydrží v krabici 14 dní, tak to by se nemělo. Ej, ty to dám na mě, počkej. Ale tak když já si jich tak nechal přenocovat. No přenocovat, abych ho to nechal na Vánoc. Tak je tam překuje, krypto jeden. Hoďte mu rohlík a děčko. Kašel, arvaj, ten prachy má, Matěj. Hoďte mu někdo rohlík. On nemá peníze, zavolejte, ne, kopcovou nevolejte, ona se mi bude spát pak celý den. Ty jí napsal, vole. No. Ale hlavně donese 10 korun. No, ale stejně setíme sem těch 10 korun. Trumský dom. Ty koupili Big Shock za poslední prachy. Nikdo nemůže prachy. A já už si korun domů. A on hlavně, jo, hej, já jsem to domů, ne? No. Hej, tak jdeme domů, ne? Já bych se na to taky myslel. Takhle jdeme domů. Najde mec. Tady vylovíš. Ještě tam taky někdo vejde. Jo, ty vrody, to určitě nějaký prachy. Papež. Nějaký cigny, to jsou nějaký cigánky, to není terka. No, už vylezeš, to je v pohodě. Dáme ho skejta za 10 kočků. Už vylezeš. Hej, počkej, tak jo, prodejte mu skejta. Buď smutnej. No. Buď smutnej. Brambora. Hej, fakt musím, že to až karušen. Majte, budeme ho vozit tady. Budeme ho vozit toho kopce. Máte půra někdo. Máte někdo trošku klíče. Čau, Pepo. Máš ho. Čau. Jo, nemá. Padný vás, ale. Melína. Tam rozhodně dobrou. Ale máte někdo 5 korun? Hej, Pepo. Biču vidět, ale to má. Možná 5 korun. Já bych ho tam vyšel. Co tam děláš? Ať 10 korun. Hej, to tam hodně do toho. Mamačky, vole. Mám taky. Papež. Já nemám to někdo taky. Nikdo nemá peníze ani klíče. To nevidím. Pak nikdo ty prachy nemá. Hej, tak si dejte bundy, jakože tady není. Nemusíte už domů, teď jdeš